Já nemám takový problém. No, já mám tátu a můj táta je asi psychopat. A já teda nevím, jak to mám poznat, jo. Já psychopat nejsem, takže nevím, ale protože on mi nechce koupit opici. Opici. Mhm. A já nevím, jak ho mám k tomu donutit. Ano. Ne, protože paní, já jsem v parku a tam někdo za mnou sedí. Takže mám jít pryč? Jo, dobře, tak dobrý, už snad jsem od nich daleko. Dobře, tak jo. Děkuju. Připojuji tě. Tak nejde tak. Co máš, nesmí se, jinak to posadeš si. Nemluvte, já to nedám. Ale nesmí se smát. Jo, neboj. Dobrý den. Mě tady, to jste vy, který mě připojili. Jo, už tě připojili na mě. Jo, dobře. No, já mám takový problém. Já si myslím, že můj táta je psychopat. A jak to? No, protože mi nechce koupit opičku. Nechce koupit opičku. Jo, a je to jenom tím, nebo je to dalšíma věcma, že myslíš, že je psychopat? No, tak já nevím, protože my jsme byli v zoologické zahradě. No a mně se strašně líbila ta opička. A já říkám, jako, že ji chci koupit, že stojí jenom 110 000. No a on na mě začal ječet. Čili, že jste se pohádali, že ty jsi měl koupit opičku přímo a to prodávali biologicky? No, ano, tam prodávali na nějakou charitu. Nebo jakože, já nevím proč, protože, nevím, ale prostě se mi strašně líbila. Jo, takže jsi viděla opičku biologicky, že se ti hrozně líbila. Říká, že ji tam teda asi prodávali. No, ano, Že stála teda těch 110 000, táta ji nechtěl koupit. ano. A já si myslím, že můj táta je úplně psychopat. Ale já tam slyším nějaký pochytávání, nejsem, jsou nějaký lidi vedle sebe nebo... No, já jsem v parku. Jsi v parku, jo. Ale a já ještě když mě připojila k tomu, že si říkala, že bys někam bokem od těch lidí, aby se právě nepochytávali. No, protože já si to nemůžu. Jo, no, šlo by jít od nich někam kousek vedle, aby se nám tohle vychýtali, aby nás nerušili. Jo, tak já jdu. Tak. Tady už nám bude klid. Ale říká, že teď je psychopat, co tě myslíš? No tak já nevím, protože mně to nepřijde normální. Na to slovo se používá pro lidi, kteří mají nějakou takovou speciální povahu a to Ale on má povuchu, paní. Má povuchu, ne? A tak, paní, neříkejte, že to není normální, jako... já jsem se chtěla zeptat, jestli teda, co to s tebou udělalo, když ten táta takhle řval? Já jsem plakala. Asi týden, ale mě řekli ve škole, že mám zavolat na toto číslo. A to by si nejvíc teďka potřebovala, když jsi tam volala. No jako já potřebuju, aby jsem už na tu opičku nemyslela. No, ano.
A myslíte, že až vyrostu, takže si ji můžu koupit sama? Že až vyrostu, že si ji můžu koupit sama? Dobře, tak já se od vás, takže můj táta není psychopat. Toho, že nekupuje opičku, se určitě nedá říct, že by byl psychopat. Dobře, To dělá spousta rodičů, že nekoupí, krásný, že nekoupí. dobře, tak já už se paní poučím, ano. Ale já tam se slyším to pochrstávat. Ale to si nesměju já. Jsi říkala, že jdeš někam bokem. Ale tak jako, já jsem, oni pořád dolejžaj, paní. Tak dobře, tak já už se poučím a strašně vám děkuji, já už na ní zapomenu. Jo, takhle už to stačí. Jo, to jste vlastně milí. Tak jo, tak naschledanou. Tohle bylo video za 10 zhlédnutí na YouTubeku. Za kolik? Dalších 300 zhlédnutí a uděláme další. S pozdravem. To je Nikolka a babunka. Nikol.